Ahoj lidi, já v tomto programu natáčím poprvé, tak snad to vyjde. No nic, jdeme na úkol. Já bych vám chtěl ukázat, jak takovýto wallpaper vytvořit v Adobe Photoshop a bude vám na to stačit klidně i CS5 či starší verze. Otevřeme si ho, vy už ho nejspíš máte, dáme File a nový. Rozměry vaší plochy, já jsem zkusil 1300 x 800, dáte OK. Kliknete na černou barvu, tady máte plechovku, tak na ní kliknete, ono se vám to zčerná. Teď stáhnete si nějaký bruše, nebo tam nějaký budou, já vám pak dám do popisku link na nějaký ty bruše, ať si můžete pár jich stáhnout. V každém případě tady tím kolečkem a Present Manager, tady byste je vložili, ty bruše, jo, já už tu mám. Dáte toto, kliknete, jedete dolů a teďka si vyberete libovolný brush. Kliknete, zadáte velikost 1000, pardon, a někam do prostředka, no ještě pardon, bílou barvou, jo. A někam do prostředka klikáte, hodněkrát kliknete za sebou na stejné místo, protože to je hlavní. A potom okolo pár naklikáte. Změníte si, teď já nevím, tady tento zvolím, opět velikost na 1000 a klikáte postupně vedle. Tak a ještě jeden do třetice. Třeba tento. A znovu. Úplně to samý na 1000. To jsou trošku jiný, ale podobný určitě, ale stejný to nejsou, nebojte se. Tak, z toho nejhorší už jste ven. Teď už jenom lehké věci. Dáte layers a 2 vrstvy, tímto kliknutí si vytvoříte. Ta první, třeba klikněte na tu horní, tu druhou, vám bude sloužit k tomu, že si nakliknete barvy, tady ty barevný hezky, tady držíte shift nějak, jo, pardon, počkat, toto nedělejte, takto. Já jsem držel caps lock místo shiftu. Držíte shift, tak to přejedete. No, to je jedno, jestli tam máte hvězdice nebo jedno. Ještě vám ukážu, jak by to vypadalo, kdyby to bylo takto vzorově. Jestli se vám něco nevyvede, dejte undo normálně. Takže shift a takto. To je normální verze těchto barev. Teďka klikneme na color, tak to nádherně se to barví. Dáme vrstvu 1, text, trošku se to dlouho bude načítat. 100 bude stačit. A dáte si tam nějaký nick nebo přezdívku, nebo prostě co budete chtít, já si tam dám nick mojeho YouTube channelu. Ten asi všichni znáte. Písmo si vyberu jiný, to mám z fondu stažený, abych nezdržoval. Tak si vemu takový to třeba. Jo, to je jedno. Dejte si to víc nahoru, protože tady budete mít start a všelijaké ikonky, takže aby to tam šlo vidět. A teď kliknete pravým, dáte Bleeding Options, klidně to tak ukážu, strok, to se nám obtáhne, ale my to chceme navíc, takže dáte 5, Gradient Overlay, tady dáte takto a barvu na 50, abych to snížil. A teď potvrdíte OK, vidíte, že
kam se pohnu, tam mám tu barvičku. Takovou zajímavou. Tak to je dneska ode mě vše, jen tak pro začátek. Samozřejmě ještě nějaký obrázky si tam můžete přidat. Jestli se vám toto video líbilo, tak dejte like a přihlaste odběr. A ještě lajkněte prosím stránku, jestli máte Facebook, dám vám to do popisku i s těma brašema. A o fondy si můžete napsat. Děkuji, těším se u dalšího videa a nezapomeňte uložit. Dám si tam třeba to S jako Terminátor silnic, JPG. To je hlavní, protože to by se vám nemuselo jinak vložit tak. A OK, fotku máme uloženou a těším se u dalšího videa. Ahoj.